We are partnering this Congress because we would like to establish a proper communication alliance with our customers and to present ourselves in a much broader scope than before. V dnešním kongresu Čerpačka jsme využili možnost představit náš pohled na cenotvorbu napříč celou Evropou a dále v závěru prezentujeme naši novou cenotvorbu, což je Unipetrol Index Czech. Tahle cenotvorba nám pomůže nastavit i správný partnerský program do budoucna, který se bude zakládat na mnohaleté spolupráci s našimi partnery. Ten prodejce, ten obchodník, ten je klíčem k úspěchu. Já mám jednu oblíbenou pumpu, kam nejezdím kvůli benzínu přirozeně, ale jezdím tam kvůli tomu chlapovi, který tam prodává. O tom budu mluvit. O tom, že ten člověk je klíčem k úspěchu a ke konkurenceschopnosti čerpací stanice. Samozřejmě už dlouhodobě měníme tvář benziny, snažíme se značku představit na tom trhu v tom nejlepším světle. Dneska na setkání čerpačky se snažíme oslovit mimo jiné soukromé podnikatele, vlastníky čerpacích stanic tak, aby třeba přešli na naši značku benzina, aby i oni přispěli tomu, aby jsme dosáhli 20% podílu na trhu letošním roce.